Snowboarding, to je další potenciální naděje české účasti na zimní olympiádě, protože na Úrampě dnes nastupuje Šárka Pančochová, česká reprezentantka. Její naděje, vůbec okolnosti tohoto sportovního odvětví probereme teď s Miroslavem Brzákem. S Miroslavem Brzákem, snowboardovým redaktorem z Free Magazine. Hezký den. Hezký den. Tak dáte Šárce reálnou naději na medaili, nebo alespoň na umístění hodně vysoko? Určitě si dovedu představit, že Šárka se dostane do finálové dvanáctky, mezi 12 nejlepších žen. Nejsem si zcela jist, jestli dokáže obdržet medaily. Ona vyhrála jeden závod světového poháru. Jaké byly okolnosti té výhry? Bylo to náhodné okénko, závan formy, anebo má dlouhodobou tendenci být alespoň na některých závodech skutečně špičkovou? No, určitě je důležité si uvědomit to, že závod, který vyhrál světového poháru, je vlastně závod, který je pod asociací lyžařskou. Ještě existuje série závodů, která se nazývá Ticket to Ride, což je pro většinu snowboardistů mnohem důležitější. V této sérii minulý rok obdržela titul Rookie of the Year, což znamená, Zelenáč roku, respektive nastupující naděje. Přesně tak. Vlastně bylo to první takové znamení, že Šárka půjde nahoru, a tento rok se to potvrdilo, protože zhruba na podzim se jí podařilo jako první středoevropské snowboardistce, nebo prakticky snowboardistovi, se dostat na první místo v tomto žebříčku. Víme něco o její sestavě? Nedá se zcela říct o tom, že by se mi znali její sestavu. Ve snowboardingu není žádné pravidlo, že by jezdci předtím, než se vydají na svou jízdu, říkali rozhodčím, co budou dělat. V podstatě můžeme očekávat, jaké triky bude dělat z toho, co provádí celou sezónu, ale nelze přesně říct, co předvede. A když jste říkal, že to neříkají rozhodčím, tak oni sami to ví, co budou dělat? A nebo snowboarding je v tomto tak nespoutaný, že ještě během té jízdy se to občas mění? Tak samozřejmě každý jezdec musí být dopředu připravený, musí mít hlavy orientované, co bude dělat, a pokud jste na závodě tak velkém, jako je olympiáda, tak určitě musíte mít dlouho dopředu připravenou svou jízdu. Každopádně může se stát cokoliv, může třeba ujet hrana prkna nebo nepovést se trik tak, jak má, a v tom momentě nastává ten moment, kdy jezdec opravdu musí improvizovat a předvést to, co je v něm. Ona sama říkala, že zařadí do jízdy ještě nějaké novinky teď, takže to je reálné. To není příprava, že by měsíc dopředu bylo rozhodnuto, jak se pojede. Určitě to je reálné. Šárka, pokud se dostane do finále, tak si myslím, že bude riskovat, protože její meta bylo právě toto, dostat se do tohohle úzkého výběru, a potom už bude jenom ne zkoušet, ale půjde do toho úplně se vším všudy. My tady za chvíli budeme ve studiích ČT24 také řešit krasobruslení a nejnovější kontroverze ohledně systému ohodnocení těch jízd krasobruslařů. Funguje něco podobného, potenciálně zneklidňujícího pro sportovce i v případě poroty, která přiděluje známky na Úrampě? Pokud se bavíme o tom, že známky nejsou dány fair, tak nejsem si zcela jist, že toto se stane. Ono je dost složité u snowboardingu hodnotit ho, protože triky bývají často dost podobné, a záleží tam opravdu na drobnostech, jako je například, jestli jezdec vlastně při tom triku udělá takzvaný grab, teda že chytne třeba prkno, jestli to drží vlastně od začátku až do konce, a samozřejmě je důležitý vlastně celkový dojem té jízdy. A jak vypadá vlastní mechanismus bodování? Rozhodčích je vlastně 7, kteří hodnotí. Funguje to tak, že nejlepší a nejhorší známka se vždycky odečítají a počítá se teda součet těch ostatních známek. A nemůže jí poškodit to, že je braná jako relativně mladá, byť tedy s oním titulem nový svěží vítr roku, ale přece jenom v krasobruslení se občas spekuluje o tom, že oni zelenáči v vozovkách to mývají horší, že jsou možná podceňováni ze strany poroty? Tak samozřejmě to tak bývá. Myslím, že u Šárky už se to párkrát stalo, ale myslím, že je to bojovnice a zvládne to. A jak už jsem řekl, není pro ní úplně zcela důležité to, jakou příčku obdrží, ale důležité pro ní je to, že se dostane mezi tu světovou špičku. Světovou špičkou nepochybně Shaun White, 23 let a už ikona svého sportu, alespoň tak se o něm píše. Činí nebetyčně vysoko nad všemi ostatními, nebo je jenom první mezi rovnými? Je hodně důležité si uvědomit, že snowboarding není jenom jízda po rampě. Je to jenom malá část toho snowboardingu, takže nedá se o něm říct, že je to prakticky nejlepší jezdec, ale co se týče jízdy v Úrampě, tak určitě jí kraluje, nastavuje další laťky, tak jak tomu udělal letos. Mimochodem, tento sport už je marketingově a biznisově
srovnatelný s některými dalšími zavedenějšími zimními sporty, olympijskými? Určitě, ale pořád si udržuje jistý nádech svobody, kreativity. Je totiž velmi důležité uvědomit si, že snowboarding není jenom sport, ale je to myšlení a je to názor na život, je to hudební názor na hudbu a na spoustu ostatních aspektů. Takže Šárka Pančochová, to není tak, že by 24 hodin denně byla v nějakém profesionálním výcvikovém středisku, kde by dokola jezdila na úrampě? Tohle to je noční můra každého snowboardisty. Neexistuje to ani třeba u Shona Whitea? Tak určitě u těchto lidí něco podobného na této bázi existuje, ale myslím, že Šárka je zrovna ten typ, který tohle to nepotřebuje. Miloslav Brzák, děkujeme, že jste přišel, že jste komentoval českou naději na olympiádě. Naschledanou. Naschledanou.